Kuečka je dobrá, křupavá a pěkně vypečená. Mňam, mňam. Pěkně tě prosíme, v kapsi tě nosíme, daj nám kusek chleba. Už vám někdo dal? Ano, dal. Věš, nech ti dá zas. Ne, nedám. Tak já vám taky nedám. Hej, tam je pekařka, ať vám dá ona. Pekařko, pekařko, daj nám kusek chleba. Není upečený a nemám hůbu, musím mě nárobit. Šmilá mi, dovezeme. Vezmem tragače. A trochu kmínu. A vymísíme. Mísíme.